Počkej, tohle to vypadá skvěle, to je super. Kupec nám uteče, toho neřešíme. Na začátku nám prostě uteče, neřešíme. It's your job to be in the right angle because she will be moving in the standard speed. She will not be much faster or slower. Okay. Yeah. So it's your job to be in the position when she's there. Za covidu, za té velké karantény bylo všechno zavřené, včetně kadeřnictví a holičství. Takže jsem takhle vypadal, takhle jsem trpěl a takhle trpělo okolí, když mě muselo vidět. Improvise, compensate, cry later. Okay? Yeah. Cry in private. Stejně jako u předchozího dílu jsme se rozhodli si nejdřív natočit previs, což znamená sejít se na place, natočit souboj tak, jak bude. No jasně, určitě, teď ten třetí nejsložitější. Akorát bez kostýmu, bez časového presu tak, aby když se nám sejdou všichni, kdo jsou na natáčení potřeba, aby šlo všechno co nejvíc hladce. Zároveň jsme se poučili z minulého natáčení, který jsme tak úplně nestihli, proto jste možná zaregistrovali i nějaký plot holes v minulém příběhu, tak jsme se rozhodli, že to nebudeme točit klasicky na záběry, ale že to celý uděláme jako one take, což znamená, že ten celý souboj je natočený v jednom kuse v jednu chvíli. No a jelikož je to hodně fyzicky náročný a my jsme banda kancelářských kryš s mizernou fyzičkou, tak se celého natáčení chopila Lety, stanterka od burdýřů, kterýž to moc děkujem. Skvělá práce. Tím, že je členkou týmu, tak se mohl dostat blíž, než by se byli odvážili kluci s kamerou. Zároveň jsou na sebe burdýři navzájem zvyklí, takže byla schopná prostě běhat s kamerou, skákat, vyhýbat se mečům, což je náročný a asi bychom to zvládli. My jsme si ale řekli, že to zkusíme takhle a fungovalo to, myslím, skvěle. To všechno nám umožnilo uspořit spoustu času a doladit všechny ostatní věci tak, aby to tentokrát všechno klaplo na jedničku. Právě jsme dořešili previs a tobě leze nějaká muška po kameře. Jo. A další ti tam lejdá a je tady hrozně moc mušek, no. Tak se těším, až je zapálíme tady v sobotu všechny mušky. Střih, reverse shot, OTS, zbrojnoše na zbrojníky začíná one shot. Už jedou! My jsme GPS-ko omylem jeli do této vesnice. Teda my, já jsem jel. Ano, a má kartu a objektivy a všechno. Dokonce už si fotí. Ty vole, to se mi nestalo. Specifikum tohohle placu bylo, že bylo pod hrozným kopcem, kam jsme se museli dostat. Pár dní před tím natáčením strašně pršelo, což je na jednu stranu fajn, pokud chcete mít ve videu člověka, který hoří a chcete to natáčet v lese. Trochu méně fajn je přestěhovat spoustu techniky, zbraní a kufrů na místo natáčení, který je pod hrozným kopcem, který je celý rozblácený. Myslím, že bláto mají kluci na těch kufrech ještě dneska. Tu dneska jsi nějaký zajímavý objektiv s nějakou zajímavou backstorkou? Ne. 3, 2, 1, akce. Jo? 9., 10. je tvoje. Je to fakt dobrý, jsou fakt skvělý, je to úplně super. Jediný, co je špatný, jsou ty vlasy, které mi padají. Možná bude čas na emergency man bun. Stopro. Hele, abych to zkoušel. 3, 2, 1, action! Já chápu, že to děláš, abys mu otevřel bříško. Hlídejte si, kde je ta Leticie. Vaším úkolem prostě spolupracovat s tou kamerou. Sponzorem cateringu tohohle dílu jsou Aniny dorty. Skymaxova přítelkyně dělá naprosto luxusní dorty a zákusky a zároveň mi dala 2 důvody, proč se cítit trošku provinile. Za prvý, ten čokoládový dort jsem si hrál skoro sám. A za druhý, kdybych měl možnost to udělat znova, tak neváhám. Jo, ale pozor, Skymax nakonec ty toasty dělal taky. Wow. Milion. Máme spoustu toastů. To bude víc v kanclu další 2 týdny jenom toast. Ahoj papi, ahoj mami. A když pak ten bude za pauzu, tak to z toho bude fotka, víš jak.
Herci akce. Ještě dolů. Jo, počkej, jak to, že se kurva nezaplakala? Aha. Akce. Teď. Tady bude udejchanej. 3, 4, 5. To dohraješ, to dotáhneš. Ty tak dohraješ. Já už jsem zadechanej, takže já už jsem dobrý. Akce? Akce, ty se na něho podíváš a já ti řeknu sjeď očima a tu chvíli začneš střížet očima. Jo? Přepadne mě. Když mi pomůžeš, zaplatím ti. Peníze mám. Tak začalo pršet, takže scénu 3 jsme nestihli dotočit. Měli jsme ji roztočenou, našli jsme místečko, všechno super, ale nestihli jsme dotočit. To znamená, že to dotočíme společně se scénou 4, kterou jsme stejně dneska točit neměli. Takže toto vypadá, že je konec dnešního natáčení, který bylo ale jinak velice plodný a já jsem moc happy. Ano, přesně tak. Třetí natáčecí den jsme si kromě dotočení posledních drobností ověřili, že nejdůležitější na těchto projektech je zápal pro věc. No a burdýři k nám láskou přímo zahořeli. Zapaluju! Kamera jede! 3, 2, 1, akce! Zapaluju! Kamera jede! 3, 2, 1, akce! Klidně, Mánek, klidně, nespěchej, běž! Lehni na zem a pojď se! Matíčko, zpátky! Zvedni se, otoč se na mě! Otoč se, utíkej! Lehni! Jo! Nespěchej, běž! Lehni na zem a pojď se! Matíčko, zpátky! Zvedni se, otoč se na mě! Otoč se, utíkej! Já se tady nepodíval. I mě slyší, hezky, pěkný to bylo. V pohodě? No, super. Postprodukce byla relativně přímočará, protože to nejzajímavější se stalo na place, jak už zaznělo, to vidět, že prostě burdýři jsou prostě šikulové a že to prostě s nimi bylo super, oni udělali to nejvíc zábavný. A my jsme vlastně to museli potom jenom s Filipem sestříhat, obarvit, taková ta klasika. Michal musel složit hudbu, blbě jsme se trefili, že přes léto koncertoval, takže na to vůbec, ale vůbec neměl čas. A pak jsme řešili zvuk, sound design. A to bych nemohl... Musel říct s tím americkým přízvukem. Jo, to jsem musel říct s tím americkým přízvukem. A to bych nemohl dělat já, protože můj sound design je takový jako ne úplně. Naštěstí náš kámoš Vojtěch a Mára, já nevím jejich příjmení, tak jsou profíci, super skvělí, zhostili se toho a ten sound design udělali úplně perfektně, tak je to super. Takže Michalova hudba, jejich sound design. Proč jsme neukázali, jak Zmiňák zapaluje týpka a podrželi jsme to hrozně dlouho na tady tom záběru, na tom detailu? No protože, když něco neumíte, tak to ideálně vůbec nedělejte. My jsme prostě nechtěli míchat žádný jako počítačový CG oheň s tím rávím, kde se tam kluci zapálili. Tak jsme to prostě udělali tak, že to máme detail a on už pak týpek hoří, protože by to prostě vypadalo blbě, kdyby tam on hořel a pak jsme tam dávali nějaký další elementy ohně. Takže poučení pro vás, děti, nedělejte to, co neumíte. Co děláte teda? Prosím, já jsem tam ukazoval lidem, jaký nemají mít účesy a jako já jsem byl motivační prvek pro to chodit ke kadeřníkům a podporovat naši českou domácí ekonomiku. Běžící muž. Akce. To vstal úplně z ničeho. Úplně dobrý. Že bych tam mohl dát nějaký statistiky z runkeeperu nebo něco takového.
Jedu. Ty už jsi tady zas? Activity completed. Workout summary. Total distance 23.01 kilometers. Škoda, že tam nevidíme, jako je to, ne? Jo, jestli teď to jako nevidíme, to je... Jo, stop! Stop!